dám. On vlastně, jak to lékání ušima, on mě odstrkuje a já si to rozmyslím, on se, jo, já ho bouknu, jemu to nevadí. On nechvíte, vyhne o mě a mi už to vadí bude, jo, já nechci nějak obečený, protože já to, já bouknu a... Tak jo, tak kdo si chce trošku zmlátit policajta?